zemi leží knížka o robotech, přeletěl stín přes můj nos. Přesně minutu jsem se nehýbal, přes 300 tisíc výpadků. Při dnešním online sčítání lidu. Robotí špaček vlítl dovnitř a snědl stín knížky o dortech, přes 300 tisíc nehybných nosů před online cíčkou. Výpadek země přesně na minutu mě změní v letícího robota. Sorry za boty, mý zlatí roboti, kde se pasou? Sorry za boty, mý zlatí roboti, kde se pasou? Přeletěl stín přes můj nos. Přesně minutu jsem se nehýbal, přes 300 tisíc výpadků. Při dnešním online sčítání lidu. Robotí špaček